Derby s Valašským Meziříčím zahájily přípravky Rožnova letošní sezónu krajského přeboru třetích tříd. V tomto zápase A týmu byli od začátku lepší v oranžových dresech hrající domácí. Hned v úvodu dal Holiš vedoucí gól a chvíli na to přidal druhou branku. Golman Valašského Meziříčí Očadlý pak zmařil několik šancí, ale proti ukázkové akci nejlepšího hráče Rožnova Vavříka byl bezmocný. Hostům se sice podařilo střelou Mužíka snížit, ovšem domácí brankář Rybar už další gól do své sítě nepustil. Naopak rožnovská přípravka se trefila ještě 3krát a porazila Valašské Meziříčí 6-1. Lepší byla i ve druhém utkání Aček, které domácí vyhráli 7-3. Ještě větší převahu měli nejmladší hokejisté Rožnova v zápasech B družstev. Meziříčský golman postava v modrém dresu hostů sice dělal, co mohl, ale první utkání vyhrál Rožnov 8-3 a druhé dokonce 11-0. Rožnov hraje příští kolo opět na domácím ledě, hostí přípravky Uherského Ostrohu a Kroměříže. Valašské Meziříčí čeká další derby, tentokrát se Vsetínem.